Takže jsme v Jimbanově ulici a díváme se na takzvaný Husův dům, což je také ústředí církve Českobratrské evangelické. A samozřejmě, že nad vstupem nesmí chybět socha mistra Jana Husa. Jinak samozřejmě tenhle dům, kromě toho, že tady sídlí divadlo Kalich a je tady ta církev, tak samozřejmě s Husem asi nemá nic společného historicky. Ale každopádně, když se pohybuju po té husické Praze a navštěvu místa, která mají s Husem a potažmo s Žižkou a s dalšími husickými mysliteli a bojovníky a vojevůdci něco společného, tak tenhle ten Husův dům logicky nesmím vynechat. Nachází se v podstatě kousíček od Národní třídy v Jungmanově ulici.